Bravo vida, bravo vida. Bravo vida, bravo vida. Bravo vida, bravo vida. See me straight, no wires. Every night the stars around to see. When they thought you never hear them scream. My si typujeme lidi, o kterých jsme přesvědčení, že jsou nejen skvělí ve své profesi, ale že jsou to i jako kvalitní, bezvadní lidi a to se nám jako vždycky potvrdilo. Pro mě byla ohromná záruka jakoby ta parta kolem. Extrémně talentovaný, šikovný lidi, objekty, takže pro mě ctí zařadit se mezi ně. Já jsem se nenechala přemluvit, protože mě nemuseli přemlouvat a my tady takhle bojujeme proti hanbal. Každý spí s každým a po x pivech a x panácích se prostě někde válí. Je to prostě jako blbý a nebezpečný, takže já mám prostě dojem, já prostě ráda podporuji věci, které jakoby mají smysl. Nám nezbývá nic jiného, než neustále opakovat, že se to týká úplně všech lidí a věříme, že když to prostě budeme opakovat dostatečně dlouho a dostatečně důrazně, takže si to ti lidi uvědomí. Podpořím každou dobrou věc, která se snaží zachovat život na planetě. Tak my většinou v takových věcech vůbec ani neváháme, protože vždycky, když se nám to jako líbí a přijde nám to dobrý, tak jsme rozhodnutí, že do toho půjdeme. Touhle s tou formou nám to přijde fakt jako pro nás jako zajímavý a nejednodušší a jako to málo, co pro to můžeme udělat. A kdyby jenom jeden člověk kvůli tomu, že já budu mít v tom kalendáři fotku, přispěl, tak je to úspěch a je splněno. Je to zodpovědnost, je to prostě, jde o spoustu peněz, jde o to jako, aby to dobře dopadlo všechno. Nedá se to odfláknout, protože ty lidi to poznají, nebo by to poznali. Mně ta kampaň přijde velmi smysluplná a ještě k tomu má takovou tu jakoby až uměleckou hodnotu tím, že fotografové, který se mně líbí, jakoby fotí lidi, který třeba já osobně mám rád, nebo se mi líbí práce jejich. Charita se dá dělat i bez obrovských šílených nákladů, protože nejhorší, co může být, je, že se pozvou umělci, umělkyně, zaplatí se jim 100 000 honoráře a pak vyjde zpráva o tom, že ples v opeře vynesl 30 000 tomboly, což mi přijde komický. Takže my se snažíme opravdu všechny prostředky, které získáme, tak buď jdou na přímou pomoc, což bylo třeba testování v Brně pro Dům světla. Musím říct, že kolikrát s ním i velmi špatný sny. S ním i jakoby noční můry, velmi jako temný. Pak jsou i ty krásné sny a mezi krásné sny patří prostě sen lítání. Prostě chtěli jsme to přiznat, jako chceme ukázat, že to není dělaný na Photoshopu. Au! To bolí víc, než No, to je ono, to děláš super. Ale chceme udělat takovou, jakože kartonáž Alenku v říši divu. Oni dva jsou trošku jako z jiné planety, tudíž prostě potřebujeme udělat úplně šílenou, vyhulenou
ala trip věc. Cítím se úplně báječně, je to úplně pohádkové a teprve to bude pohádkové, protože vlastně k celému tomu konceptu vzniká úžasný pozadí. Já se hlavně těším na pana Soutka, protože ho mám hrozně rád a jsem zvědavý na něj jako na člověka. Ale co má za lubem, to netuším a bojím se. Měl by to být sen mužů, kteří někdy sní o tom, kdyby, i když kdyby neexistuje, kdyby byli dívkou. Pane, já vás jenom poprosím, ty ruce v těch kapsách vypadají jako uřezaný. Kameru. Dobrá, to je dobrá grupa. Úsměv, žádný vtip nemám. Zkuste. Úsměv, dobrý. Jeden. Máte nějaký vtip? To první máme, jo? Děkuju, ličte se. Takový veselější. No. Konečně jsem ve svým. To ty perly totiž víš. Se zahalíte? Jo, cudně, jste pana. Máme to, děkuju, jsem na... Dárek od nás a byl bych rád, kdybyste ho hned klidně rozbalil. Tak já ho budu rozbalit před kamerou. To je moje obliba rozbalit dárky, doufám, že to nevybuchne. Teď ne. Až v pravý čas? Počkat. Myslím, že jsem dosti neobratný. Už to mám. Nemám. A tady. Mandrake. What is it? Rozbalujte dál. To teda hodlám. Primeros. Jen 3 slova. Flavienos, Mandrake a značka Primeros. Výborně. Bude se vám povedit? Tak až budu starý, tak to budu používat. Já Zuzku znám už nějakou chvíli, protože jsem ji už fotil, takže když jsem ji zavolal, tak ona s tím neměla problém. Navíc, když mě řekla vlastně, co byl její sen, což byl vlastně teda jakoby americký fotbal, takže jsme se společně domluvili a bylo to všechno v pohodě. Hele, tohle černý, přes tu konstrukci a potom ještě přes to půjde to triko. Americký fotbal se dá ale vyfotit 17krát jinak, proč zrovna s nahýma rugbystama? Protože já tím tématem, co to je, co vlastně Art for Life je, tak se vždycky do té fotky snažím dostat ten sex. Jak se vám líbí vaši rugbysti? Jsou úžasný, my si všichni vzájemně pomáháme. No rhyme, no soul, no trees, your fault, well done, we see your pain, no hope, no trust, Dobrý, trošku teplo, ale užíváme si to. První focení, takovýhle vážný. Dobrý. A trošku kdo z vás to Nikdo. Já vůbec nevěděl. Nikdo to nevěděl. Já mám věci na zápas, jako že budeme v oblečení jako s týmovým, tak bohužel. To bylo překvapko trošku. Velký. A máte s tím nějaký jako zásadní problém nebo v pohodě? Určitě. Tak je to sport. Ne? Je to tak určitě. Určitě. Kromě pár šikovných zlatých českých ručiček už umřela veškerá naděje pro využití odpadu, i když zrovna tady to úplně neplatí, ale prostě principiálně v Rakovišti. A já tady nacházím v mém snu ginkgo bilobu, strom života, dlouhověkosti, naděje. Tak to je asi ten princip té fotografie. A mým snem je tuto schopnost mít. A nejen abych já ji měla, ale všichni. A ta stylizace, tak to je takový můj sen osobní. Ta stylizace do Marlene Dietrich a mám to prostě ráda. Moje sny nikterak abstraktní. Chci žít spokojeným, šťastným životem. Tím, že počasí nám teda určitě dneska moc nepřálo, tak jsme se dohodli a už vůbec i kvůli podmínkám, kvůli prostředí. Tady jsme dneska dali hlavní věc a to byl teda Ivan s tím, že budeme k tomu potom ještě dodělávat pozadí,
viděl bych to, že to celé zasadíme, jak jsem už zmiňoval předtím, do toho snového, podzimního, takového melancholičtějšího, zkrátka prostředí. Takže budeme kombinovat 2 fotky dohromady a výsledkem bude jedna velká snová extáze. Mě ta představa péct a dělat dobro skrze tyhle ty sladké, voňavé, měkké, heboučké věci prostě jako napadá ve snech ještě i dnes. A tak som sa pýtal, aký je jej sen. Ona samozrejme hovorila, že jak sa musí udržovať vo forme, samozrejme bola krásna, lebo ten showbiznis to vyžaduje, tak presne občas ako človek zatúži po niečom sladkom, schuťovať tak a podľa mňa bola tam hodne ako inšpirácia to, že by chcela niekedy ako cukráreň a rozdávať ako keby radosť tým ľuďom. Každá ďalšia hra je jedno vie, to čo chcem v srdci cítiť dávno. Světlo mě výzvu mi daj. Pořád jenom pečeme, takže jsme chtěli udělat trošku takový vzrušo a myslím si, že se to povedlo. A hlavně je to na dobrou věc, takže jsme za to rádi, že můžeme v podstatě takhle přispět. Přistoupil jsem k tomu tak, že je to fotka toho, kdo to fotí, ten fotograf, takže já se do toho nebudu plést nějakým svým egem nebo nějakým svým snem a rád se stanu jako pokorným objektem. Vyfotím Honzu s hlavou v oblacích, což asi tady na tom focení nebylo moc poznat, protože dneska je zrovna jasná obloha, takže ten mráček pak budeme dodělávat ještě postprodukčně. Před 5 lety jsme Art for Life založili především z toho důvodu, že jsme zjišťovali, že v našem okolí mezi našima přátelema a známýma se tahle nemoc šíří a že se šíří hodně i v naší zemi a že tady vlastně žádný podobný projekt neexistuje. Podle ankety vyhrála fotka se Zuzanou Bičovskou. V Česku obecně nejsou na nějaké charitativní věci peníze. Tohle je téma, který nezaujme tolik lidí. Pro většinu firem to není nic, čím by se chtěli chlubit nebo co by chtěli mít ve svém portfoliu. Ať už protože je na AIDS nahlížený jako na nemoc homosexuálů, nebo protože to určitě není tak lákavý téma, v úvozovkách lákavý jako zvířata, děti, nebo třeba i rakovina, která se asi, teď to bude znít hnusně, ale trošku líp z tohohle pohledu zpracovává. Už třeba proto, že u HIV pozitivního člověka na první pohled v 95% případů vůbec nepoznáte, že je HIV pozitivní. Přístup k lidem, kteří jsou HIV pozitivní a nebo u nich už propuklo AIDS, je takový zvláštní v naší společnosti, je stejně maloměstský jako ke spoustě jiným věcem. Je to přístup typu, že si za to můžou. A já si myslím, že jako je dobrý se zamyslet nad svým životem pokaždý a říct si, jestli jsem se vystavila kdy nějaké situace, kde třeba bych se mohla nakazit. Odpověď je ano a myslím si, že taková odpověď je možná u 99,9% periodických procent lidí. Potřetí, ano, 15 je to vaše, je to vaše, ano, my si vás tady ještě vyfotíme, na to musíte jít k daře blíž. Já úplně nechápu, proč jako si nikdo není schopný tohleto spočítat, protože jeden HIV pozitivní znamená jako zátěž v řádech, podle mě, jako nevím přesně, ale odhadl bych, že to jsou stovky tisíc ročně za léky a místo toho, aby se ty peníze prostě směřovaly do prevence a utratilo se jich míň, tak se zbytečně prostě platí prostě za léčbu.
stát nedělá dobře jako v této oblasti. Na stránkách Ministerstva zdravotnictví je sekce prevence HIV, která je úplně prázdná, tam není ani jeden dokument, není tam vůbec žádný text, což si myslím, že je jako přesně jakoby obraz toho, jak tento stát se zaměřuje na tuhletu oblast. Já mám dospělé děti a fakt jsem přemýšlela o tom, že když jako máma má malé děti, tak se o ně tak nějak jako pořád bojí, ale pořád jakoby máš pocit, že je můžeš ochránit, protože jsi pořád s nima. A čím jsou ty děti větší, prostě přes těch 20 let, což je, myslím si, i ta naše cílová skupina, kterou chceme varovat, tak ty jako rodič vlastně na ně už máš strašně malý vliv a nemůžeš je hlídat a nemůžeš dávat pozor, kam tím autem jedou, s kým se stýkají. A já vlastně jsem zjistila, že čím jsem starší, tím mám o ty děti větší strach. A vlastně, že by bylo strašné, kdyby se jim něco stalo. Takže můj sen je vlastně třeba i tou prací, jakoby, aby co nejméně maminek jako bylo nešťastných kvůli osudu svých dětí.